Tak takhle právě vypadá zahrada ve Waldorfské základní a střední škole Ostrava Poruba, příspěvková organizace. Pomozte nám vytvořit místo, kde se děti budou setkávat s přírodou a rozvíjet svou tvořivost. Každý váš příspěvek je krokem k vytvoření prostoru, kde se naše děti budou cítit jako doma a budou mít možnost objevovat krásy přírody každý den. Dejte našim dětem možnost prozkoumat, učit se a růst ve zdravém a inspirativním prostředí. Děkujeme. Thank you.